na vytvoření rovnice tečny v bodě T, který leží na nějaké kružnici tedy. Existuje poměrně takový jako pěkný, lehce zapamatovatelný vzorec, který vypadá takto, když máme tu tečnu. Tak pokud je toto tedy rovnice kružnice, tak tečnu získáme tak, že napřed si jako kdyby to x minus m si napřed jako kdyby napíše, když máme to na druhou, tak si to napíše jako součin závorek. Zatím tedy nic neměním. Y minus n, možná tady nechám takhle, y minus n a minus r na druhou, jenom přijdu na druhou stranu. To je pořád ještě ta kružnice. Teďka to, co musíte udělat, je to, že vždycky jedno x a tady jedno y nahradíte x0, y0. Čili teď vlastně, přičemž x0 a y0 to jsou souřadnice toho dotykového bodu. A že to teďka už tečná, že to přímka, je docela jasné z toho, že vlastně už tady máte x jenom na prvou, že y jenom na prvou, že byla kružnice, tak to tady byly na druhou. Ale x0 to už je konkrétní číslo, jo? To, když třeba bod dotyku T by měl souřadnice 1, 2, tak za x0 dosadíte jedničku, za y0 dosadíte dvojku, mn jsou souřadnice středu. Takže takto jednoduše lze získat tečnu a díky tomu rozkladu se to dobře zapamatovat. Ta situace je podobná, jenom o trochu složitější, když máte tu rovnici, že můžete mít prostě zadanou nejen takhle středově, ale máte ji zadanou obecně, takže třeba x na druhou plus y na druhou méně 2x plus 4y je rovno nule. Tak teďka existuje buď možnost převést to do toho středového tvaru a z něho to pak udělat tímto způsobem, nebo si můžete pamatovat, že tady ten postup je zase takový, že napřed si jako kdyby rozložíme x na druhou jako x krát x, y krát y, minus a teďka místo 2x si napíšete x plus x a místo 4y, tu čtverku prostě vydělíte dvěma a máte dvakrát y plus y, jo. A to se rovná nule, to jsme zatím pořád nic nezměnili. A teď zase si jako kdyby každé druhé nebo každé první ze dvou si změníme x na x0 a y na y0. Čili místo toho prvního x tady bude x0, a tady y0, tady také bude x0 a tady y0. Ono se to docela dobře pamatuje. Pojďme se tady vyzkoušet, ať uvidíme, jak se, aby to nebylo tak abstraktní, jak tu tečnu tady dostaneme. Takže v našem případě máme, jo, ještě jsem neuvedl žádný dotykový bod, takže řekněme, že máme, že ten bod T, použijeme bod T o souřadnicích 2 méně 4. No pak to dopadne tak, že za to x0 dosazujeme dvojku, čili máme dvakrát, teďka je tady to x, pak za y0 dosazujeme méně čtverku, takže méně 4y, Teď tady máte méně x0 plus x, takže x0 je zase, že jo, dvojka a plus x a plus dvakrát y0 je méně 4 a plus y je rovno nule. No a teďka můžeme tedy už vyjádřit tu přímku, protože my chceme v nějakém takovém tom obecném tvaru ax plus by plus c se rovná 0. Takže 2x méně 4y opíšeme, mínuskem roznásobíme závorku, máme méně 2 méně x, a dvojkou roznásobíme závorku, máme méně 8 a plus 2y se rovná 0. Můžeme upravit, že máme 2x méně x, takže to je x, méně 4y plus 2y je méně 2y, a méně 2, méně 8 je méně 10. Takže toto by byla rovnice tečny. X méně 2y méně 10 se rovná 0. Takže takhle, pokud ten vzorec znáte, je to velice jednoduché. A pokud znáte i tady pro ten obecný tvar, a pokud znáte, obejdete se bez něj. Tak takovou rovnici můžeme jednoduše převést doplním na čtverec, to už jsme viděli v několika videích, na tento tvar a pak použít
tento vzorec, který si pamatuje ještě lépe. Jenže až uvidíte třeba za 2, za 3 měsíce nějaký takovýto příklad, chtěli byste to vyřešit, tak už si nebudete pamatovat ani tento jednoduchý vzorec, takže možná je dobré vědět, jak na to jít i třeba jinak, takže jenom jenom takovou nápovědu, jak by to šlo udělat, je třeba i třeba takový způsob, že si vyjádříte vektor ST, nebo TS, to máte jedno, který je normálovým vektorem právě tečny. Jo? Protože tady máme pravý úhel, takže ten vektor TS je normálovým vektorem tečny T. A to není problém, že máme jeden bod, druhý bod, odečteme je a máme normální vektor. No a pak dostanete, když ten normální vektor třeba vám vyjde vám třeba 3, 1. No tak pak víte, že tečna má rovnici 3x plus y a plus nějaké c se rovná 0. No to c zjistíte jednoduše tak, že ten bod t, ten bod dotyku, dosadíte do té rovnice, protože dotykový bod musí ležet na té tečně. Dosadíte tam, zjistíte c a máte vyřešeno. Takže to je taky velice, velice jednoduchý postup. Není o moc složitější než tady ten vzorec a nemusíte si k tomu tedy nic složitého pamatovat. Takže je dobré vědět, jak na to jít třeba i jinými způsoby. A nevýhoda tohoto způsobu je tedy ta, že to třeba nelze využít pro jiné kuželosečky, třeba pro elipsu, protože u elipsy už ta tečná tam nesvírá pravý úhel, to je vyloženě, ten způsob jsem teďka popisoval, je vyloženě pouze funguje jenom pro kružnici, ale je jednoduchý a nepotřebujete k tomu žádný vzorec.